spring 2015, Prague, the Rudolfinum. The Czech Philharmonic Orchestra, under the baton of Andrej Vrabec, is getting ready to record the complete symphonic works of the contemporary British composer Andrew Downes. This is one of the biggest recording projects in this country in the past few years, and also one of the most interesting. For most musicians, this will be their first encounter with Downes' music. My jsme všichni čekali, co to bude. Tak jsme se děsili, že to bude nějaká příšerná moderna. A když to spustilo, tak je to taková, to připadá jako určitě to irská lidová písnička, mě to připadalo, která je průzračná, čistá, nevím, jestli je to programní hudba, ale když se člověk do toho jakoby zaboří, do té hudby a vnímá jenom tu hudbu, tak se mu vyjevují obrazy, prostě pohádkový příběhy. No. Zalíbilo se mi to už od prvních not, od prvních okamžiků. Vyzařoval z toho klid a už to bylo sympatické hned. Dá se říct, že to byla láska na první zvuk. Tam je opravdu všude plno hudby, plno muziky. Prostě není to studený. Vždycky tam potom přijde zase nějaká kantilénová pasáž, kdy teda prostě to srdíčko tam je. Překvapila mě teda i jaksi docela komplikovaná instrumentace, která dělá jako docela značné potíže intonační vlastně díky vlastně široké harmonii. Takže sladit vlastně tuto širokou harmonii do takového celku, který by byl velice harmonický a optimální, jako není jednoduché. Je vlastně hrozně průhledná, i když vlastně je moderní. To jsem nečekal, já myslím, že to bude spíš hustší a nepřehledná věc, ale on to tak není, je to hodně o čistých intervalech, zajímavý. Je to relativně tradiční hudba, která vychází jednoznačně prostě z tradičních hodnot a zvlášť z hudby anglické, ale má svůj jasný specifický jazyk, podle kterého ho vždycky poznáte. This project is special in many respects. All the costs are being paid for by the composer. His choice of orchestra was quite clear. It must be the best, certainly one of the best, if not the best orchestra in the world. I mean, all aspects of it, you know, the strings, the brass, the wind, everything was fantastic. And the organist in Symphony No. 1 was absolutely outstanding. Wonderful sound, wonderful registrations he created, you know. Everyone believes we'll have an excellent recording at the end. And everyone knows all too well that the path will be long and tricky. Všechno, o co já se snažím, je z té partitury vyčíst, co chtěl ten autor. A já všechno, co chci potom s orchestrem dělat a všechno, jak kam tu svoji přípravu směřuju, je určený k tomu, aby prostě jsme se dopídili toho tvaru, který chtěl autor. Takže já vždycky zásadně říkám, že to, co já chci dělat, není podstatný. Podstatný je to, co chtěl ten skladatel. I just felt that Andrej was a marvelous musician. Wonderfully natural and wonderfully again warm and giving, but at the same time he had that precision and great quality of being able to deal with people in a precise and in a very disciplined way without at the same time being unpleasant in any way. So I think Andrej is a great conductor. Samozřejmě, že člověk do toho přináší svý nějaký emoce, svý určitý vize, ale myslím si, že by vždycky měli být schovaný za tím, co je potřeba vyčistit partitury. 17 žestě, prosím.
Russ. Prosím vás, vždycky po tom obloučku, vždycky velmi krátkou jo, velmi krátce vyslovovat a narážíte trošku doby. Jo, ještě jednou, prosím. Aby to lezla ta melodie pořád, jo. Not a full tenuto, ne? Ono tak by to hrali spíš tenuto. Mám jednu prosbu. V 60. můžete trošičku se jako popřít o to? Jo, opřete se do těch těžkých dob. Aby to bylo velmi vyrytmizovaný, jo? Prosím, truky. Na tom začátku fakt jenom vřelý forte. To už je tak strašně velký zvuk, že to utrhá hlavu už i tady, jo? Natož lidem před váma. Padám, velmi, velmi zaostřenou. Pojďme, prosím. 35, 81, 10. tak, prosím. 3., 4. Andrew has been confined to a wheelchair for several years now. That's why he's watching the recording session only online, from his home in Birmingham. So I go for the third beat, is it correct? Yes. I mean, I don't want to place any accent or anything like that, but I just want to feel that the phrase goes to the third beat and then again with the ritenuto. The crescendo. Is it so? Yes. Okay, that's fine. Yeah. Okay. I don't want to have the brass players be too tired, so they need to save the power for the session so that they can play really in a full force. And I think now it's all very clear and they will concentrate in the session and I hope it's going to be fine. Nejtěžší na tom je to psychologie té práce s tím tělesem, protože vy samozřejmě na jednu stranu chcete být náročný, chcete, aby ta nahrávka zněla skutečně tak, jak potřebujete, nebo jak by měla znít, tak jak si pravděpodobně Andrew přál a jak nakonec, jak z té partitury, tak z jeho reakcí můžu usoudit. Ale na druhou stranu musíte být strašně opatrný, kolik toho budete chtít, jak to budete požadovat, jak dalece prostě budete zkrátka tlačit na pilu. Nejtěžší je prostě najít tu cestu, jak vydolovat to, co potřebujete a současně co nejméně ty lidi naštvat. Dirigent by měl především, kromě toho, že musí umět řemeslo, tak musí být určitě psycholog dobrý toho orchestru. Musí naše pocity vycítit a podle toho vlastně se zžít s námi a vytvořit tu atmosféru, která pak vytvoří to neviditelné kouzlo, které je v každé skladbě ukryto. Je potřeba, aby byl jednak připraven, a nejen to, ale aby byl dobrým člověkem a dobrým psychologem. A když se tohle dělá upřímně, tak my to vycítíme a dáme tam to naše. It's the conductor who has the main say in the hall. It's the music director who's in charge when directing the recording. What is his chief task? No tak samozřejmě, aby mu hráli všichni to, co mají a tam, kde mají. Stop. Druhý housle, prosím vás, 9., 10., tak trošku pozdíte za těma osminkama viol a primů. Basy, pojďte ještě být přesněji na dobách v 17. taktu. Stop. To není dobrý. Stopem, jo? Ondřej, prosím tě, máme tady od Andrew a poznámku, že v této ploše vnímá špatně spodní smyčce. No my taky, samozřejmě. Stop, to naladí. Nemám úplně 8. takt, 3. doba, tentokrát v kontrabasech trošku bylo to F nižší oproti čelům. Už jenom hoboj na první v 5. taktu je trochu později, tak a pojďme ještě jednou. Hodně přemýšlím o tom, jak vás neutrápit, jo? Pojďte, ještě to zkusíme jednou. Tak hotovo. Tak já si myslím generálně za přípravu toho snímku pochopitelně nese odpovědnost dirigent. To je maestro orchestru.
Ale v okamžiku, kdy svítí červená, tak se tím šéfem skutečně stává hudební režisér. A už to soustředí. Možná, že už jsme přece jenom trošku přešvihli tu koncentraci. Někdo nám tam prostě šel v čelech o čtvrtku dřív, že ano, ve 145, respektive už na konci 44. Nechceme to udělat ještě po pauze, tuhle plochu? Ne. Ne, tak ještě jednou. No, znělo kategoricky. No, nic, tak nic. Ne. Udržet pozornost, celou tu frekvenci, to znamená tu tříhodinovou naší, ten náš čas, který na to máme, to je těžký, že jo? Protože ta soustředěnost nějakým způsobem někde u každého kulminuje a třeba koncem po těch hodině a půl už ta pozornost samozřejmě upadá. Ale to nelze, že jo? Protože se třeba pracuje na nějakých detailech, kde musí být všichni napnutí jako struna. A to je asi nejtěžší, aby člověk byl soustředěný vlastně po celou dobu. The Rudolfinum has its specific sound. It's pros and cons. Co je na Rudolfinu příjemný, je to, že Rudolfinum dodá tomu zvuku takovou zvláštní patinu. Ten zvuk tak jako zajímavě zabarví a svým způsobem ten sál je docela dobře rozeznatelný na těch nahrávkách. Že i sám Andrew Downs vyloženě řekl, že prostě rozhodně radši si počká díl na ten termín, ale aby to bylo tady, protože prostě ten zvuk dostane fakt specifickou barvu. Downs' First Symphony requires a transformation of the entire stage. There are no woodwinds in it, but we'll hear a majestic organ. Dnes tady řešíme oddělení zvuku spodního patra orchestru od varhan. Takže tady máme takový baldachíny z geotextilie, kterými oddělujeme zvuk, který se šíří hlavně od žestů. Zvuk trubek se šíří všemi směry. Ale tady narazí vlastně na ten baldachín a budeme moct potom při mixu oddělit ty dva zvuky a líp vlastně smíchat tu nahrávku. Nejtěžší udělat takovou proporci, řekněme hloubkovou proporci zvuku tak, aby posluchač jasně cítil, kde sedí který nástroje, jaká je hloubka vlastně toho pódia, řekněme, nebo toho sálu a jaká je struktura vlastně toho orchestru, tak aby jednak zleva doprava slyšel všechny ty nástroje, ale taky směrem od sebe do hloubky. Life is not easy for Andrew. After what was not a very serious injury at home and some incredibly sloppy work by doctors, his life has been radically changed. When it was finally operated on the following night, the surgeon said, if I'd only got you within 20 hours, you'd be walking out of here and you'd be okay. If they'd actually immobilized you within 4 hours, that would also probably mean that you'd be okay, but they didn't, so I was left paralyzed in my legs. When, years later, Andrew finally won appropriate compensation in court, he was certain of one thing. Now he could afford to entrust his music to the orchestra of his heart. Česká filharmonie, bych řekl, že má
měkký, svítivý zvuk. A zásluhu na to mají určitě smyčcové nástroje i dřevěné dechové nástroje. A mluví se samozřejmě i o měkkém trombonovém zvuku, o specifickém zvuku i českých horen, které zde mají velkou tradici a vždy zněly odlišně od tvrdších, třeba surovějších horen hrajícím ve světě. It's a fantastic orchestra and from the first note of the string sound I knew it was going to be a very special day. Když slyším rádio, tak poznám filharmonii, že to je filharmonie, jak hrála před 30 lety, před 20 i teď. Vždycky jí poznám. Opravdu vím, že když člověk sem přijde, že to je skutečně specifický tím, že ty lidi v podstatě dělají přirozeně všechno. Jo. Že o tom příliš nemluvějí, nemyslejí, že prostě hrajou tak, jak jim smyčec nebo palička nebo pusta narostla. A to je pro hudbu v podstatě to zásadní. Jo. It's a tremendously warm and giving orchestra, I think. There's no sense of it being, you know, some orchestras, and I won't say which ones I feel, but some orchestras give the impression of being extremely proud of themselves, you know. They've got wonderful techniques and everything else, but they don't feel as if, they don't seem as if their main intent is to give pleasure and to give beauty to people. Kdybych měl shrnout život Andrewa Downse do nějaké shrnující informace, tak já bych řekl pozitivní přístup. To, co je cítit z jeho hudby, tak to vlastně je skutečně vidět i v jeho životě. I'm trying to write music. That's my passion. Trying to write it in a way which gives people pleasure and enhances their life in some way.